Dobrý den, dnes vás zdravím z obce Kasovice u Nepomuka ze zavedeného a plně funkčního areálu pro likvidaci autovraků a odpadu. Dle územního plánu lze plochu také využít k lehké výrobě, výstavě obchodních či administrativních objektů nebo například pro čerpací stanici. Na pozemku najdeme plně vybavený pneuservis, montážní jámu a zdviží, která zůstane pro budoucího majitele. Součástí prodeje je také nová výrobní hala o rozloze 602 m čtvereční s portálovým jeřábem, jehož nosnost je 3,5 tuny. Zlikvidují zde 300 vozidel a vykoupí 300 tun železa. Dále se v provozovně likvidují pneumatiky, skla a plasty. A málem bych zapomněla, naleznete zde mostní váhu do 25 tun.